pánové, fanoušci dopravy, vítejte u nového videa. V tomhle videu budeme jezdit v Simtu. Konkrétně budeme jezdit linku 2 z hlavního nádraží na nemocnice Vřeseny s vozem 291 KT8 D5 RN2P od plzeňských městských dopravních podniků. Tohle video chci, aby bylo zároveň rozlučkou s budovou hlavního nádraží. A teďka se vrhneme na hlavní téma tohoto videa. Prvním takovým témem je nová linka číslo 3 a přeměna hlavního nádraží. Nádraží bude nově vypadat podobně jako v Pardubicích a proto tramvaje budou zajíždět mimo točnu, která bude vypadat jako točna Barrandov před prodloužením na Holyni a Slivenec. A linka číslo 3 nepojede přes tunel, jak bylo původně v plánu, ale pojede přímo na Novozámeckou, kde bude křižovat s tramvají číslo 1 na Červený Vrch. A poté pojede kolem Mrázovky na Nové Zámky, kolem vysokoškolských kolejí, kudy se dostane až na Červený Vrch po výpadovce z města. Teďka se dostaneme ještě na úpravu hlavního nádraží. Úprava hlavního nádraží bude velice brutální, to znamená, že celý momentální komplex hlavního nádraží zmizne. A s tím se vlastně upraví i jízda mezi hlavním nádražím a Hradeckého náměstí po trase linky číslo 24 a 29, kudy pojede s nima zároveň i linka číslo 3. Zároveň s úpravou hlavního nádraží bude upravená zastávka Továrna a její okolí. Celkově bude více kopcovitá, bude tam první mimoúrovňové křížení v Simtu a zároveň tam bude spousta odstavených vleček a přibude nová zastávka. Hlavní nádraží v Simtu bude vypadat hodně podobně jako v Pardubicích. To znamená, že linky MHD budou zajíždět na samostatnou zastávku mimo hlavní silnici a budou vyjíždět na světelných křižovatkách, kde bude výrazná preference pro MHD. Všektočně hlavní nádraží pro tramvaje. Jelikož tam budou 3 koleje, tak na linku číslo 2 a 3 budeme moct vypravovat jak obousměrné tramvaje, tak i jednosměrné tramvaje. Což znamená, že specialita linky číslo 2 a to úvrať už v Simtu nebude specialitou. Linka číslo 3 bude kompletně v nové části mapy. Tohle je z mých komentářů všechno. Pokud chcete, video můžete dokoukat až do konce.